11. ročník Skandy už tradičně v lednu přináší nálož filmů, které si spojujeme se severskou atmosférou. Chlad, 50 odstínů modré a celou várku názvů, které hrozí vám zlomit jazyk. Na jeden z nich vás v tuhle chvíli zvu a zároveň nabízím manuál k jeho správné výslovnosti. Hammarskjöld. Ještě jednou? Hammarskjöld. K tomu jenom přidejte Boj za mír. Dag Hammarskjöld has become a world-renowned superstar of the diplomacy scene. There is a military coup underway in the Congo. They want power. Úvodem švédský generální tajemník OSN, držitel Nobelovy ceny míru, zemřel roku 1961 za dosud nevyjasněných okolností během letecké nehody v africkém Kongu. Na rozdíl od dokumentárního snímku odložený případ Hammarskjöld, který se snaží rozplést složitou síť v pozadí diplomatovy smrti, novinku zajímá hlavně živý tajemník. No, živý. Řekněme, že s pomocí posmrtně vydaných deníků a básnických sbírek se dozvídáme, že to byl muž vědomý si svých úspěchů, ale ještě víc vlastních selhání. Estét odevzdaný svému povolání, který skoro rezignoval na možnost prožít velký, opětovaný milostný cit. Zní to trochu jako budování pomníku, ale žádný strach. Dag Hammarskjöld zdaleka není jenom plakátový hrdina, ale taky muž s rozvinutým spasitelským komplexem. A pokud v letošním programu Skandy hledáte tradiční opory severské kinematografie, to je solidní biografický film, elegantní a tlumené interiéry a trochu politického thrilleru, pak Hammarskjöld, Boj za mír, je film přesně pro vás. Welcome, Mr. President. They're building an army, a peace force. You have crossed the line. Violent clashes of interest between superpowers. Varför handlade jag som jag gjorde? You're the number one target. Handlade jag rätt? Jak se to do pytle správně řekne? Hammarskjöld, Hammarskjöld, Hammarskjöld.